Ještě včera se na tuto stěnu nedalo ani podívat. Jak správně, rychle a efektivně upravit nevzhledné povrchy stěn, zlepšit jejich akustické i tepelně izolační vlastnosti a zároveň získat elektrorozvody, které by odpovídaly současným standardům? Sádrokartonovou předstěnou. Jak správně postavit sádrokartonovou předstěnu s přaženou? Na podlaze si vyměříme a například značkovací šňůrou, takzvanou brnkačkou, vytyčíme polohu obvodového rigi profilu UD v branži nazývaného UDčko. Všechna UDčka je potřeba před jejich osazením podlepit pěnovým napojovacím těsněním, které zmírní přenos nežádoucích zvuků konstrukcí. UDčka připevňujeme do betonové podlahy plastovými natloukacími hmoždinkami v roztečích maximálně 80 cm. Pozor však na první a poslední hmoždinku. Ty smí být od rohu místnosti vzdáleny maximálně 20 cm. Ve stejných roztečích připevníme rigi profily UD, UDčka, na okolní stěny, ne však na strop. Stavěcí třmeny, které jsme také podlepili pěnovým napojovacím těsněním, ukotvíme k podkladní zdi plastovými natloukacími hmoždinkami. Stavěcí třmeny, k nimž se svislá CDčka šroubují, musí být od sebe vzdáleny vodorovně 60 nebo 62,5 cm, což je vždy polovina šíře použité desky. Rozteč třmenů na výšku je maximálně 125 cm. Poslední horní třmen neumisťujeme od stropu ve větší vzdálenosti než 30 cm. Délku CDček volíme tak, aby byla o 5 cm kratší, než je světlá výška místnosti. Krácení profilů provádíme ručními či elektrickými nůžkami na plech. CDčka zůstávají v podlahovém UDčku volně nasunuta. Vzájemně se tedy nespojují. K stavěcím třmenům se však CDčka přišroubovat musí, a to šrouby do plechu typu LB. Celou konstrukci nezapomeneme vyrovnat vodorovně i svisle pomocí latě nebo vodováhy. Části třmenu, které přesahují přes profil, ohneme či ustřihneme, aby nepřekážely při montáži desek. Izolaci z minerálních vláken vkládáme pečlivě, bez mezer, do celého prostoru mezi profily. Jen pečlivě vložená izolace přispěje k lepší akustické i tepelné pohodě. K opláštění používáme pokud možno celé sádrokartonové desky. Na potřebnou délku je krátíme odlamovacím nožem nebo blade runnerem, speciálním nástrojem, který řeže obě strany sádrokartonu současně, tedy rychleji a zároveň i bezpečněji. Případné nerovnosti řezaných hran začistíme struhákem. Desky osazujeme k profilům na stojato tak, aby u podlahy zůstala asi 1 cm široká spára. Desky připevňujeme pouze ke svislým profilům konstrukce samořeznými šrouby typu TN. Do vodorovného UDčka tedy nešroubujeme. 25 cm je maximální vzájemná rozteč šroubů. Po dokončení opláštění zatmelíme hlavy šroubů a spáry mezi deskami sádrovým spárovacím tmelem, například tmelem Rifino Top. Do větších spár, například po obvodu konstrukce, musí být tmel vtlačen tak, aby je celé vyplňoval. Po krátkém zavadnutí vložíme do této vrstvy tmelu skelnou pásku. Spáry mezi deskami také přetmelíme s výstužnou páskou. Nezapomeneme přetmelit i hlavičky šroubů. Tímto je dosaženo stupně jakosti povrchu Q1. Po zaschnutí první vrstvy tmelu spáry přetmelíme v šířce o něco málo větší než při prvním tmelení. Týká se to i hlaviček šroubů. Tímto je dosaženo stupně jakosti povrchu Q2. Celoplošné finální přetmelení pastovým tmelem provádíme při zvýšených nárocích na kvalitu povrchu. Tmel nanášíme na celou plochu desek v co nejslabší vrstvě, čímž dojde k uzavření pórů kartonu. Po úplném vyschnutí tmelu přebrousíme případné nerovnosti.
tímto je dosaženo stupně jakosti povrchu Q3. Při požadavcích na nejvyšší kvalitu povrchu, to jest hladkost, nikoli však rovinnost, doporučujeme celoplošné tmelení v kvalitě Q4, kdy se celá plocha připravená v kvalitě Q2 pokryje souvislou tenkou vrstvou vhodného tmelu či stěrky v tloušťce vrstvy do 3 mm a vyhladí. Nejrychlejším a nejjednodušším způsobem provedení je strojní aplikace pomocí airless techniky. Tento stroj umožní nejen celoplošné přetmelení povrchu, ale i kvalitní následné vymalování interiéru. K zajištění správné funkce konstrukcí je nutné používat systém a dodržovat technologické předpisy RIGIPS. Podrobné návody pro montáž sádrokartonu najdete v knize Sádrokarton zvládneme sami, která je ke koupi v běžných knihkupectvích či k objednání na adrese www.rigips.cz.